sezóny se chýlí ke konci a s tím už sílí tlaky na výsledky, soupeři jsou lakomci a každý tým si syslí body, aby mohl nastoupit do jarní části beze strachu, že skončí na dně tabulky. Jo, sleduj to, čekuj, jak se zase hrálo, v sobotu to nakoplo, beso a že stálo, to za to až na to, že odvezli kálu a konec mohl sledovat jen z operačního sálu. Jinak piju chválu na výkony, víš, co mi udělalo radost, byly zasloužený 3 body derby jako vystřižený z novin, čas vyškolit kamarády z Unionu, my jsme jich Kryptonit. Je to tak, tak, tohle to byl diktát, Honza Ptáček je klíč, jak to vyhrát, ví, jak získat míč a vyzrát na Cerovský, jo, klidně mohl dát hat-trick a věř mi, že by se nikdo nedivil, dorazil i Hatina a taky, že to oživil, poda v bráně čaroval, doslova jim to zprotivil, 3 body jedou do Drozdova, nestalo to ani tolik sil. Oh shit, Ačko jelo zase ven loupit, bohužel nevzal si střelnej prach, když nevystřelíš, netrpíš nic, nic. Neděle jelo se na hřiště u pole, tak jako v Drozdově, jenže že v Trubíně víme, že musíme pořádně máknout a ne se stáhnout, do trenek si káknout. Tentokrát nebyla sestava děravá, tak jako bývala, i tak nám chyběli Milan a Víťa a i já, mám natáhlý třísla a tak jim nepomáhám. Nezdráhám přiznat, že byla to bída, mám výhrady k výkonu celého týmu, sám jsem nebyl buchví, jak přínosnej, přiznávám, ta jede po druhé, venku nevyhrála. Co se to stalo? Asi nám nesedí neděle a nebo na to, kašleme, nechceme makat a za to se omlouvám, i když asi nemám za co. Volt je to sport a ne každý zápas se povede, ale chce to nezdráhat se, aspoň přitvrdit, snažit se zkrátka hrát jako minulou sobotu Pálka. Takže se chlapci hecneme, přece se nechceme nechat zas přejet, až budeme hrát příští zápas doma, až přijede Jakimov pro body, řekneme ne ne ne. A zase se rozjede mašina, té jede, zase si v kabinách sporově zařveme, zase si na konci plácneme a že se už na to těším, tak sobotu nashle.